Jdeme na to, užijeme si to, jo? Stejně to hřbe mi přijde. Takhle to vidím i já, i s tím černým obdelníkem. Haló? Zdravím, Martine, tady Francová. Pořád se chceš zbavit archivování a nechat to někomu jinému? Znáš můj názor na stohy starých papírů. Co takhle na nějaký čas pustit celý archiv z hlavy? Další nudný výlet na kraj Anglie za starými knihami? Tentokrát ne. Jste jak Uncharted. Poradím ti. Rok 1945. Nově objevená německá štola z konce války. Vážně? Kde? Západní Čechy. Kdy se vypravíme na místo? Bohužel, už na to nemám věk. Musíš jet sám. Víc ti řeknu u mne. Dnes odpoledne? Dobře. Přijď co nejdřív. Spoléhám na tebe, Martine. Strýcova nabídka byla tak trochu tajemná. O to větší však byla moje zvědavost. Nově objevená německá štola, to se nestává každý den. Ale proč ten spěch? Za chvíli bude 5 hodin, je na čase zjistit víc. Jako hraju to z hru, nebo ne? Já tam nemůžu dát menu teď, prostě nijak. Dobře, že jsi se nikde nezdržel. Poslouchám. To, co ti teď řeknu, ví jen pár lidí. Představte si to sami zatím. Taky zůstat. Slyšel jsi někdy o německém válečném projektu Nibiru? Nibiru? 12. planeta. Co tam má co dělat s Němci? Ano, jo, to je planeta. 12. planeta. Němci by dali cokoliv za jakoukoliv technologii, která by jim tenkrát pomohla. Představ si, co by jim mohla dát technologie jiné vyspělé rasy. Ale 12. planeta je přece jen mýtus. To si myslíš? Také jsem dřív nevěřil. Ale to není podstatné. Podstatné je, že Němci věřili. A víc než to. Za svůj život jsem nashromáždil dost faktů. A myslím, že nebyli daleko od cíle. Netuším, kam až došli, ani co přesně objevili, ale Nibiru každopádně není jen mýtus. Poslouchám. Teď není čas, abych tě do všeho zasvětil. Nibiru však existuje. Vím to. Teď ale k věci. Informaci o nálezu mám od svého kontaktu v Praze. Vše je už připraveno. Pojedeš do Prahy a setkáš se s ní na Karlově mostě. Ještě dnes? S ní? Ten tvůj kontakt je žena? Žena. Přesně tak. Musíme jednat rychle. Povolení pro vstup na místo nálezu a všechny dostupné informace dostaneš až na místě. To zní dobře. Je toho trochu moc najednou. Co vlastně čekáš, že tam najdu? Já nevím, ale Němci na konci války ukrývali vše, co mělo nějakou cenu, aby to nepadlo do rukou spojenců. To se říkalo, že vole měli UFO. Jejich archeologických výzkumů se nikdy nenašli. Neexistuje žádné vodítko, kde je hledat, ale koncem dubna 1945 byly Čechy vlastně jediné místo ještě ovládané Němci. Jak tu ženu poznám? Přes den je to rušné místo, ale dorazíš až pozdě večer. Nebude tam moc lidí. Navíc už má tvoji fotku. Všechno je připraveno. Jmenuje se Barbora. Letenka je v té obálce před tebou. Barbora. Třeba je to velká věc, Letenka. Martine. Dám vědět, až dorazím na místo. Jsme v Zatím nashledanou. Šťastnou cestu. Po odchodu z vily jsem nevěděl o moc víc, než když jsem přišel. Strýc ale vypadá tak přesvědčeně o celé věci. Nezbývá, než se vydat hledat odpovědi do srdce Evropy. Hovno. Do Prahy jsem přiletěl až pozdě večer. No vidíš, tak se mě dovezlo do starého centra. Odtamtud zbývalo na Karlův most jen pár kroků. Jdu o něco později, než bylo domluveno. Snad tu počkala. Barča. Jsou to zeslabit trošku. Zatím zeslabte, hoši, sami. Eva Morgis, děkuji za sepevčo. Čili žádnou Evu nevidím. Barbora tu není, asi jsem přišel pozdě.
Turista malíř. Co tady maluje ty vole v noci takhle? Turista prohlíží si noční scenérii. Evčo, vítej. Dobrý večer, pane. Chcete nakreslit portrét uhlem? Ne, jen se chci na něco zeptat. Dobře, ale počkejte, až dokončím tuhle kresbu. To není problém, počkám. Ty vole, tady budou tři dny. Hele, Barbora má knír. Počkej, to nebude jen tak, ty vole, to počkám, tady nebudu čekat tři dny, vole, to se musí nějak... Víš co, to bude taková hra, že toho musíš do něj hypnout nebo něco. No fakt musím čekat, vole, do něj budu prostě valit. Krásný večer, že pane? Ano, to je. Takže vás zajímá můj skromný stánek umění? Ani ne. Prohlédněte si tyhle krásné malby. Třeba ju maloval, kámo. Víte, víc mě zajímá něco jiného. Hledám tady ženu. Tedy láska vás přivedla až sem? To nemůžu říct, spíš důležité setkání. Zvolil jste dobré místo pro takové setkání, pane? I čas této vlahé noci, musím říct. Pak ze slabým není zvuk to, jak myslíte, jen se tady máme sejít. Vlastně se ani neznáme. Jaká škoda, že? Nestihl jsem ale přijít včas, museli jsme se minout. Bez tak ukreslit. Měla čekat přímo tady u té sochy, nevšiml jste si jí? Máte pravdu. Jednu ženu jsem zahlédl. V tuhle hodinu jsem o samotě totiž mnoho žen nezavítá. Stála tu skoro hodinu a nervózně se rozhlížela. Měl jsem se tu s ní setkat dnes večer, můžete mi říct víc? Možná. Ale paměť mi stíní muž, který přišel krátce před tou ženou. Jaký muž? Turista, někdo na procházce, co já vím. Nejsem detektiv. Ale teď dovolte, abych vstřebal můzu tohoto místa a využil ji pro svou další kresbu. No, pane, ale jste mi toho, vole, píčo, moc neřekl. Máme foun? Lové? Do horního pravého rohu, jo, děkuji. Tvoje, vypadá to dobře, zní to dobře, kámo, takovouhle hru jsem chtěl, hochu si zahrát. Zvuk stáhnu, tu vodu, mluvený slovo trošinku stáhnu a když tak dejte vědět, jo. No vidíš, ne. Tak. Hej, jestli ho mám a jezdí kurzorem, hledej věci. Socha. Na zemi piču. Socha svatého Tomáše. Hej, mám ho zkusit podplatit, ty vole. Protože on řekl, že mu někdo... Kámo, já ho podplatím. Já ho normálně podplatím, čekuj. Já to rozlišení nejde udělat líp, to já mám taky tak, že já ho zacáluju. On řekl, že se mu zatemnila paměť, on chce lového chuti, říkám. Chtěl bych si ještě promluvit o té ženě. Je to důležité. Dělej pičo, ti zahodím tak, fixy. Řeknu vám víc, ale pak mě už necháte malovat, ano? Již nyní jste mě stál dost času. Slyšíte dobře? Domluveno. Divný člověk. Než jsem dokončil jeho portrét, v rychlosti odešel a co víc, bez placení. Takový nepřítel umění. Takže máš fotku. Podívejte, taky nemám času na zbyt. Když vám zaplatím, o co jste přišel, řeknete mi, co chci vědět? O. Rád. A přidám vám i portrét toho muže. 500 korun a jsme dohodnuti. To je celkem dost, nemyslíte? Je to dobrá cena. Kdyby byl portrét dokončený, stál by vás 1000. Dobře, tak mi ho dejte a už mi řekněte, co víte. Fajn. Stála tu nějakou dobu a zdála se čím dál víc nervózní. Když stála u sochy svatého Tomáše, viděl jsem, jak rychle něco píše. Tam schovala něco. Ale když jsem se znovu otočil, byla pryč. Nejsem z toho o moc moudřejší než předtím. Chtěl jste vědět... Já jsem se chtěl jenom zmenšit. Ty piče, mě nejde najet do té hry. Mě tam nejde najet. Už, teď byste jim co mi řekl, hochu. Já vám to všechno řeknu, co řekl, já to vím totiž. On řekl,
že není to Ruinet, já vím, co řekl. Řekla, že šla do píče ta ženská a psala nějaký papírek před ním. Takže logicky byla u sochy svatýho Tomáše, tam nechala papírek a máme obraz toho týpka, ukaž. Jak si ho zobrazím? No, nejde si ho zobrazit jen tak. Už na to nešám, já jsem chtěl zmenšit, ať vám nepřekážím, tyhle. Vždycky se musíme zeptat. Socha rekonstruována roku 1957. Hledej. Hledej tam, piču, nějak. Ještě se tam podívej. Socha rekonstru... Co, který byl ten svatý Tomáš? To byl on? Čekám, by to hodila ta coura. Pravím, bereš věci. Tohle byl svatý Tomáš, když to říkal před chvílou, ne? Hledej, vole. Podívám se blíž. Za štítkem je zastrčený nějaký papír. No vidíš, vole. Čti. Vzkaz od Barbary. Já bych si ho chtěl přečíst, jak se to dělá, vole. Kliknu pravým. Nemohla jsem dál čekat, někdo ovšem ví. Nemůžu napsat víc, profesor ví, kde bydlím, tam mě najdete. Doufám, že vzkaz najdete, Barbora. Zavoláme profesorovi. Profesore? Ano, Martine, co se děje? Dorazil jsem před nějakou chvílí na místo schůzky, ale Barbora tu není. Nějaký malíř ji tu viděl asi před hodinou, ale museli jsme se minout. To je špatné. Musíš se s ní setkat ještě dnes, nemáme času na zbyt. Je tu ještě jiná věc, profesore. Řekl mi, že byla dost nervózní, dokonce je možné, že ji někdo sledoval. Jestli víte něco, co já ne, řekněte mi to radši hned. Martine, víš všechno, co ti teď můžu povědět. Zatím mi musíš věřit. Jak je možné, že ji někdo sledoval? Radajku, děkuji. Mohl někdo vědět, že se máme sejít, profesore? Tak, ty vole. Nevím, snad je to celé jen planý poplach. A Barbora třeba spanikařila. Nejlepší bude, když zajedeš do jejího bytu. No, jen tak budeme vědět, co se vlastně děje. Bydlí v Cechovní ulici 52. Celé její jméno je Barbora Kánská. A pospěš si. Jedu přímo tam. Jedu, pičo, já mám auto. Hodno. Zavolal jsem si taxi a vydal se k domu, kde Barbora žije. Snad Barboru zastihnul doma. Bez tak toho, pičo. Pičo, to má opět atmošku. Přesně na tohle jsem měl chuť na takovou hru, fakám. Prosím, bez spoilerů, lidi, prosím, fakt prosím. Jsme na ulici Cechovní, tady je nějaká kalba aligátor, ty vole. Nebo čekneme tady třeba popelnice a tak. Jako třeba tady pičovina tady něco hledat a můžeme tady najít něco tady jiného třeba. Grafika je úplně dostačující, kámo, právě úplně dobrá atmosféra. Pár inzerátů a otrhané programy kin, jinak nic. Nic jsem k ní. By šla do kanálu, jak želví ninja. Zamčeno. Tak zazvoní, no. Řezáčovi, ty vole. Petr Holub, inženýr Dlouhý, Bauer, Červenka, ty vole, Soukup. Jaromír Soukup. A kurva. Procházka Fiala, pan Kadlec, vole. Barboro. Nikdo se neozývá. To pořádně prozvoj. Neotvírá, kde může být? Ještě. Musím zkusit někoho jiného a dostat se do domu. Snad mi ještě teď v noci někdo otevře. Tak ho zkusíme, ty vole. Zkusíme asi... pana Soukupa asi bych vyzkoušel, no. Dobrý večer, potřebuji se dostat do domu a je zamčeno. Můžete mě pustit dovnitř? Je zamčeno, protože je noc. Kdo vůbec jste? Jsem Martin Holan, přišel jsem za paní Barborou Kánskou. Holan. Musím s ním mluvit ještě teď v noci, otevřete mi. Paní Kánská tady bydlí, ale vás neznám. Promiňte, ale neotevřu. Přijďte, až bude doma a otevře vám sama.
Zkusíme ženskou, ne, ty vole. Třeba paní, vole, Novotnou, Evu? Ano? Dobrý večer, chci vás poprosit, jestli byste mi nemohla otevřít dveře do domu. Musím mluvit s paní Barborou Kánskou. Víte vůbec, kolik je hodin? V noci dům zamykáme, aby se podobně nikdo jako vy nepotloukal. To nevodem, jestli vás Barbora zná, zazvoňte si na ní. Ale ona mi neotvírá. Sakra. Proč má tady ten tmavý zvonek? Ne, ten ho tam vůbec nemá, to má úplně v piči. Pan inženýr Jana, Janču, musím zazvonit na Janču. Kdo je to tam? Jsem Poslíček a přivezl jsem pizzu do čísla 31. Takhle v noci, máte mě za blázna? Chci se vyspat, tak mi dejte pokoj. Mimo to žádnej byt 31 tu není. Menkmajstře, neba. Poslíček zrovna nezabral. Řekni, že vole, seš uklízeč, pičo, někdo se pochcal nebo něco. Tak zkusíme pana inženýra Kadlece, no. Dobrý večer, můžete mi otevřít? Proč tu zvoníte, člověče? Vždyť je noc. Promiňte, ale já jdu za paní Kánskou. Můžete mě pustit? Haló? Zatraceně. Ty pičo, to asi nevíde, mám fakt všechny vyzkoušet. Bauer. My si poslechneme hlásky. Co chcete? Potřebuji se nutně dostat do vašeho domu za paní Kánskou. To zní hrozně blbě. Za slečnou Barborou? Tak proč nezvoníte na její zvonek? Neozývá se, ale myslím, že je doma. Byli jsme domluveni, že se večer sejdeme, ale teď neotvírá. Já bych mu neotevřel. Zkouším to už nějakou chvíli, měla by být doma. Aby se jí tak něco stalo, hned vás pustím dovnitř. Děkuji. Kdyby něco, zazvoňte prosím na číslo 12 a dejte mi vědět, ano? Myslím, že jen usnula, nemusíte mít obavy. Ano, snad jen usnula, asi máte pravdu. Tak naschledanou. Ten poslední zvonek, mě zaujal. Obavy mohou být na místě, celé se mi to nějak nelíbí. Proč se jí o ní bojí ten soused, kámo? Víš co? Přece nemá důvod se bát, jako. Píčo, v takovým paneláku bych teda nechtěl bydlet, to se na mě nezlobte, ty vole, jako. Schránky nájemníků domu. Nejdřív musím zjistit, ve kterém patře je Barbořin byt. Tak čekni ty skránky zbytka. Podívám se. Tady, našel jsem to. Barbora Kánská, byt číslo 17, páté podlaží. Tady by to stálo ještě 20 milionů, ten byt. Pátý podlaží. Byt tak nejede, že jo? Jede. Dubbing je super, atmosféra super. A nechápu, proč se o ní ten soused bál, že říkal, ty vole, radši mi dejte vědět, kdyby něco, jak kdyby ty vole měl nějaký problémy. Musíme zčeknout jména. Číslo 17, to je ono, Barbořin byt. V bytě se zhaslo, někdo tam musí být. Zvláštní. Myslím se, ten zvuk hraje doma, ty vole. Čendo, děkuju za 25 měsíců. Jen do 90 jsem děkuju za 100 bytů. Takže děkuju, jaké ty bejku už 25 měsíců. Děkuju, Čendo, děkuju. Ještě zazvoním, to asi ne. Nikdo neotvírá, víc než divné. To nebude. Přísahal bych, že se uvnitř svítilo. Ještě mám zkusit. Ticho tam nahoře, tady lidi spí. Musím se dostat dovnitř nějak jinak. Pičo, a já vole v oknem. Tak tam asi nic. To mám rozjebat hasičákem, to asi ne už, ty vole. Použijte pouze v případě požáru. Co pod tou, co pod... Někde klíč by mohla mít, víš, jako...
zavoláme? Můj mobilní telefon. To vím, vole, že máš mobilní telefon. Pán vypadá přátelsky, no. Nemohla jsem dál čekat, někdo ovšem ví. Nemůžu napsat víc, profesor ví, kde bydlím, tam mě najdete. Nemohla Doufám, jsem dál že vzkaz čekat. Najdete, Barbora. Někdo ovšem ví, půjdem pro toho borce, co se bál, on může mít klíč třeba. Ten, vole, domovník, kurva, jak se jmenoval? 12 byt, že ho říkal. 12 byt. On se musí podívat, jakým patře to je. Tady na skránky. Asi, doufám, že mu to dojde, jako. Sorry, že vám to vyskočilo, jsem se překlik pryč ze hry. Co tady ty druhý? Tady je A. Je tady tma, moc jmen nepřečtu. Barbořinu schránku tu nevidím. To už viděl, ty jítrnico. Máme na něj zazvonit, tak jdem ven. Teď ještě nemůžu odejít. Tak jdem pěšky. Zavolat na zvonek, no ale já nemůžu ven, no. Teď ještě nemůžu odejít. Můžeš, píču. Tohle jsem přehlédl. Upozornění pro nájemníky. Klíče od půdy jsou v posledním patře u hasičáku jako obvykle. Pokčemp. Pokčemp. Musíme na půdu, soused nic. Jsme přehlédli, no. Co tam je? Máme? Yes. On se to ukazuje za mou webkou, ten inventář, jo, vždycky, co získáme. Já vám to ukážu tady dole vždycky. Tak pojď. Dominiku, děkuji za resub. Nevidím ani na krok. Dál nepůjdu. Dál nepůjdu. Tím mi chceš říct jako, že ty vole... Asi budeme potřebovat nějaký světlo. On dál fakt nepůjde. Mobilem, svící mobilem. Můj mobilní telefon. Světlo ne, ty píču. Nemůžeš tady v té hře klikat rychle, no, ono to pak přeskočí ten dialog. Stará police nebo něco. Jako co tady budeme dělat, kámo? Stará kamna na pevné palivo. Dík za info. Podpírá střechu domu. Tak ho skopnem. Jdeš do skříně, ty vole. Skříň musíme odsunout, tam je nějaký vchod. Nic v ní není. Temný kout. V rohu je jen tma a pavučiny. Mamko, prosím tě, vem si tu čarodejnicu, mě tady z toho blbl počítač, vole. Na tě právě chrání, to, do píče. To je z vesmíru. Mamo, prosím tě, dej to pryč, mě z toho není dobře. Polož mi ten čaj a dej to do prdele. Jsi až fakt magor. Ješ, proč mi sem spíš nějakou čarodejnicu? Ty vole, prosím tě, mě tady hledají lidi v chatu. Zasní, mámo, prosím. Počkej, možná lampec, budu potřebovat, zkus zasnout. No a zavalíš mi lampu na dvakrát. Ještě něco? Ne, dobrý. Ještě něco nebo co? Ještě jenom, tak, takhle, jo, takhle. Můžu spát, já jsem koupat a jdu spát. Dobrou, dobrý, mám tě rád, kde jsi vzal. Ty mě nemáš ráda, nebo co? Lano. Tak, hoši, zajímalo by mě, co ale s tím lanem budeme kurva dělat, teda naprosto upřímně, jo? Ještě něco, ty vole. Jakože se spustíme někde z balkónu, ty. Hele, cihly.
u té skříně, mohli bychom ji... Skříně jako... podložená několika cihlami. Tam je vchod, kámo. Chyť to normálně lanem a hoď to do piče. Nice. Něco se zakutálelo do díry v prknech. Au! Zatraceně nějaký hřebík. Jenom hezky opatrně. Co to je? Kulička. Uvnitř se něco hezky třpití. Tak jsme potřebovali, no, aby se spíchl do hřebíku, hle, a sehnal si s kuličkou, ve kterých se něco hezky třpití. To seš asi trošku najetej, brášku. Teď vyskočíš z okna, protože seš samozřejmě Spider-Man, no jasně. Kbelík, jo. Hadr. Čekám to tady, hoši, čekám to tady ještě. Pravím na portrét už jsme se dívali. Je plný prachu. Několik metrů silného provazu. Ještě na tu zem, jo, zkusit. Rozjebat v okno, ale to bude rané. Píča, třeba to bude otevřít to okno normálně do pohody. Jaký holub tady furt mele blata. Nic na kliknutí tady už není. Kromě toho trámu. Podpírá střechu domu. Co ten, tady ta mrtka? Okno. Zaprášené půdní okno. Přemýšlím jako k čemu nám tohle bylo. Jak se k ní teď budeme moct dostat, víš co? Přes sklo skoro není vidět. Tak tou tři hadrem, ne? Špinavým, píče. Omotám si hadr kolem ruky. Nechci se pořezat o střepy. Měl bych ty střepy odstranit. Tak ještě ne, vole. Terbel. Všechny střepy už jsou pryč. No, ty se spust na laně, kámo. Všechny střepy už jsou pryč. Tak vyhoď kuličku z okna, no. Všechny střepy už jsou pryč. Teď ten sloupek, no, přivázat. Někde to chytí to lano, logicky, vole, pičus. Něco zkusím. To je psycho už. Jestli ho ta holka nezná, tak se možná lekne. A nevím, proč zasíná. Ona nás nezná. Ona nás zná, náš face. By měla znát, ne? Říkal ty. Co to bylo? Najednou je den? What the fuck? Nepřeskočil jsem něco, ty vole. Co se to stalo? Hlava mě bolí jako střep. Dostal nemám přes piču. Z toho tady dvakrát dobrý pocit. A co všechny ty rozházené věci? Ty pičo, tady je pičovin. Bez signálu. Někdo se asi snažil dost, ale marně, zdá se. Sorry, tady nemůžeš mačkat vůbec nic, já jsem zmáčkl, že se jde psát na ten počítač. Někdo se snažil dostat do komplu marně. Tady někde bude heslíčko asi. Pár listů nepopsaného papíru a nedopité kafe. Tady nebyla ona už vůbec, ochu. Ten tam byl nějaký ten šulin. Nemám čas prohlížet si knížky. Zkouším, co všechno. Tady počítač, okno. Tady nic, ty dveře, no.
To ne. Je mrtvá. Co se to tu stalo? Tak to jsem nečekal, třeba až takový hardcore hnedka. To jsem třeba nečekal vůbec. What the fuck? Proč jí někdo zabil? Co mohla vědět tak důležitého? Je to udělaný jak sebevražda, víš co? Ty pičo, jak to jsem nečekal. Má hezky lesklou srst. Nepřijedou sem policisti, ne? Protože jsme se sem právě vkradli oknem, by the way, jo? Jenom tak pro info. Na dně je trocha krve. Vrah si smíval krev z rukou. Tak na to nešahy vůbec, ty pičo. Něco by tady mělo být. Kulička, hoď to po té kočce, vole. Ať jde do piče ta kočka. Padá to jak sebevražda, ale... Podle mě něco pod tím... Ten soused, vole... Musíme se dostat nějak do toho komplu, kde by mohla mít heslo. Pod tou kočkou, ta kočka mě schýzuje, to furt jako není vyřešený. Na obojku má napsáno Felix. Heslo? Můj mobilní telefon. Měl by zavolat týpkovi. Heslo Felix? Že by? Jako hodně easy, ale třeba. Píču, to pálí ten ještě. Já nemůžu jakoby psát. Můžu. To je ono, tenhle soubor. Ano, západní Čechy, mám to. Nice. Tak pičo, tak mi ho ukaž, retarde. To je jako všechno. Píš tam, píšu, píš tomu komplu, ty debile. Ty žádnej soubor jsi mi neukázal. To je jako všechno, co jsme chtěli vidět. To mu jako stačilo, jo. Volej. Můj mobilní telefon. Já to vím, že máš mobilní telefon. Teď tady snad nenecháme otevřený ten soubor, ne, ty pičo. Já nevím, tak je debil. Bude si docela klidnej, no. Už můžeme jít do piče, jo. Odejít z bytu. Kámo, chytne nás ten soused, nebo někdo. Nemůžu odejít. Zpátky na Římsu mě jen tak něco nedostane. Nemůžem ještě. Knihovna nic? Tady nic. Měl by to nějak zapsat si ten soubor, nebo... Něco na uložení souboru, no. Tady na zemi jsou papíry a na ně jeden nejde kliknout. Na stůl nejde kliknout. Mně přijde, že ta kočka, vole, by mohla jít do piče a mohlo by něco být v tom koši, třeba. Kabelka na zemi nejde kliknout. Kočka už taky nejde kliknout. Nejde kliknout. Gůločku dát mačke, nevím, co je ta gůločka, zatím je úplně na piču. Ženskou prohledat, ty vole, ta je nahá ve vaně, vole. Musí to být oranžový. Teď mi tam něco oranžovýho. Zkaz od Barbory, kulička. Peněženka. Zavolat nejde, telefonovat. Hoď na ní květina, ať zvrchu na tu kočku. To je trošku hardcore. Víš, tam vidíš jakoby oranžový, když můžeš jako interakci, což...
Pravím na telefon taky nic, řekne mu můj to. Mobilní telefon. My víme, že máš telefon. Jsme rádi. Kabelka pod stolem, vidím ho. Vidím ho, jo, sorry. Pčaky Louis Vuitton. Podívám se, co v ní je. Fleška. Nějakou kartu máme. Teď už bys mohl do piče. Jaké máš zprávy, Martine? Ty nejhorší. Navíc se teď situace ještě vyhrocuje. Co se tam děje? Policie. Musím mluvit rychle, tak dobře poslouchejte. Když jsem se dostal do bytu, někdo mě omráčil, než jsem se stačil rozkoukat. Probral jsem se až ráno a našel jsem Barboru mrtvou ve vaně. Cože? Bohužel. Strašné. Piču zdrhej! Ale už ji nepomůžeme. Musíš odtamtud okamžitě zmizet. Rozhodně. Našel jsem přesnou polohu štoly v počítači, ale povolení teď bude problém. Něco vymyslím, teď se nezdržuj. Takže vole... Můžou tě tam takhle najít, celý plán by se zbortil jako domeček z karet. Máte pravdu, zavolám vám, až se všechno uklidní. Jsou tady. Tak řím se, kámo, jo? Nechci potkat policii na chodbě. Nedá se nic dělat, musím oknem, dveřmi odejít nemůžu. Já to vím, pičo, ne, kurva. Ten borec je asi největší mám v piči stát, co jsem kdy viděl. Má fakt úplně v prdeli. Dominiku, děkuji ti chlape za 8měsíční lisap a Bekoumene, děkuji vydal jsem se rovnou na místo, kde Barbora pracovala. Výročí, taky užívej. Díky. Centrální městský archiv. Děkuji. Tady Martin. Čekal jsem, kdy konečně zavoláš. Byla to celá věčnost, to mi věř. Dřív to nešlo, nechybilo moc a seděl bych teď ve vyšetřovací místnosti. A kde vlastně teď jsi? Vydal jsem se rovnou k archivu, kde Barbora pracovala. Zdálo se mi to jako nejlepší krok. Dobrý nápad. Hrozné, co se jí stalo. Ale my nesmíme přestat. Věci, které mi měla předat, jsem v jejím bytě nenašel. Jak teď získám povolení ke vstupu? Nemůžu tam přece jen tak přijít. To jistě ne. Navíc... Doslechl jsem se, že okolí teď hlídají vojáci. Našlo se tam několik válečných min. Povolení je teď nezbytnější, než bylo kdy předtím. Bohužel ti teď odsud moc nepomůžu. Určitě, ale budeš potřebovat zprávu o nálezu. Potom půjdeš na úřad památkové péče, kde by ti na jejím základě měli vystavit nové povolení ke vstupu na místo nálezu. To nebude jen tak, nemám žádné podklady pro takovou zprávu. Dostaň se nějak do Barbořiny kanceláře, tam by mohlo být, co potřebuješ. Možná tam bude i kopie povolení, které ti měla předat. Kdo jo, to je jednoduchý. Se zbytkem si teď musíš poradit sám, Martine. Hodně štěstí. V kabelce díky. Jsme našli její kartu do práce, něco podle nového. Mě. Mám tady u sebe. Barbořina identifikační karta. Barbora Kánská, ID 87, státní archiv města Prahy. Pokud ale i u ní v práci už vědí, že je mrtvá, my máme její ID u sebe, jak to není v pohodě. A asi půjdeme pokecat prvně s dědulou tady, jo. Třeba ne, jo. Děda nás má v piči. Aha. Nahodou zajímavý, tyhle, líbí se mě to jak piča. Dobrý den. Dobrý den. Asi mě neslyší. Dobrý den, slyšíte mě? Co? Nechte mě na pokoji, mladíku. Můžu se vás na něco zeptat? Říkám, jděte si po svých. Bez tak vás neslyším. Marná snaha, je hluchý jako poleno. Basementko, ty vole, stejně bav od začátku, hrajeme to chvilíku. Pane, vole, seru na vás. Ještě to zkusím, jestli ho naseru. Neslyší ani slovo, nechám ho být. Tak mu to napiš na papír, ne, bičo. Do parku, do budovy. Do budovy se asi jen tak nedostaneme, ale podívám se, když už jsme tady. Co nám řekne? Pošle nás do píče a co bude chtít? Kampak, pane. Máte návštěvní kartu? Ne, to nemám. Máte teda domluvenou schůzku? Ne,
Tedy vlastně... Potom vás nemůžu pustit dál. Dovnitř smí jen zaměstnanci. Bez výjimek. Rozumím. Pojďte hezky kousek zpátky k vrátnici. Jdu do piče, odtěla to. Budeš mi prdel. Ty vole, to mám ukázat tu kartu, to vůbec ty pičo tady. Víte, je to trochu jinak. Jdu navštívit jednu známou, jsem s ní domluvený. Na dnešek tu žádné návštěvy nemám zapsané. A u nás se každá návštěva musí hlásit, víte? A za kým vůbec jdete? Za Barborou Kánskou, mám na ní počkat přímo v kanceláři. Dala mi svoji ID kartu, kdybych přišel dřív než ona. Tak to mi tu kartu ukažte. Všechno sedí, ale stejně vás dovnitř nepustím. Nějak se mi to nechce líbit. Co mám tedy udělat, abyste mě pustil? Vždyť jsem vám říkal, že se každá návštěva musí hlásit. Domluvte si schůzku. Zavolat. To mi moc nepomůže, když tu slečna Kánská momentálně není. Tak to tady chodí. Počkat na ní můžete i tady. Jestli je to všechno, tak se vrátím ke svojí křížovce. Tak, naschle. Auzby, děkuju moc za 100 korun. Děkuju všem za příspěvky u Kamesky. Moc děkuji. Nic, budem do parku, no. Budec potřeboval jít křížovku. Nejsme taky říct, že máme rádi křížovky. Platíte si, ne? To ID, jestli nám sebral. To snad ne, ty vole. Ne. Tady jde jenom k budově odejít. Budova. Co telefon? Můj mobilní telefon. To víme, že ho máš, no. Čau, budu Balmenem. To víme, že má mobilní telefon, ty vole. Už nám to říká asi po desátý. Já vím, že je rád, že jako ho má. Ne, odejít, ty jsi kus píče. Aha. Tak nejsiš taková píča zase. Pardon. Spí jako zabitý, nebude se mnou mluvit. Alkohol. Nebudu ho budit. Zavřeno, asi mají polední pauzu. Přijdu později. Ty pičo. Jsme furt v Prágu. Takže zavřeno, přijdu později, bezdomovec, hledá, že bych mu dal tu kuličku, ty vole, že by se mu líbila. Bych chtěl nějakou flašku, aby s náma mluvil, ale ten nás má asi úplně uprdele. Spí jako zabitý, nebude se mnou mluvit. Jo. Děkuji ještě jednou, ausby za 100 korun, tak se vrátíme zpátky. Musíme dát dědovi tu kuličku, vole, barevnou, třeba se mu to bude líbit. Prachy. No, prachy mě to nenabídlo, jenom jako peněženec, no. Je v ní dost peněz, vzal jsem si na cestu něco navíc. Jo, no. Money talks. Můžu tu dát kuličku, když mám své prachy. Tady máte svačinu, pane, je to dobrá svačina. Chtěl jsem dolar, ty krávo. Mám v ní dostatek peněz a všechny svoje doklady. Tak mu nějak ty peníze... Mám v ní dostatek peněz a všechny svoje doklady. Či to nejde na něj jako to takhle? To nejde ale. Takhle bych nechtěl dopadnout. Nejmu lové. Nebo toho na vrátnici zkusíme... Zkusíme toho na vrátnici uplatit. Nebo třeba děda dělá, že je hluchej, co krmí holuby, že bych chtěl nějaký lové. Zkusíme tady všechny uplatit, vole. Čau Davmo, už nemáš ban? Zkusíme uplatit všechny tady, dědu. Zkusíme mu dát kuličku nebo lové. Čau, chceš barevnou kuličku? Máš piči. Čau, chceš lové? Máš piči. Bíden, peníze? Nepustí mě dál. Já vím, že tě nepustí dál, ale dej mu peníze. Máte chvilku? Zase vy? Jestli chcete dovnitř, řekl jsem vám, co máte dělat. Domluvte si schůzku, nebo tu se mnou počkejte na paní Barbor. Já mám lové. Nemám tolik času. Ale mám peníze. S tím já nic nenadělám. Koupím ti křižovky, pičo. Čeku, jako mám kuličku vesmírnou. Tak nic. Tvoje divaj, kolik mám peněz, můžeš si vzít. Tak jsi píča.
prosím peníze. Nepust. Na druhou stranu oddělí mě nějak nešlo, já na to přijdem, to chvíli bude trvat. Já vidím hýbací emotikony, bráško, to musíš mít Better TTV. Tady od dědy pryčit nemůžu. Hledá toho dětka do něj rejpat tak dlouho roku do toho. Dokud prostě... Dobrý den. Můžete mi odpovědět, nebo... Vole, vyplaším holuby, hochu a naseru ho. Neslyší ani slovo, nechám ho být. Ne? Já tady položím peněženku. Otočím se a vůbec mi nevadí, když najednou mi zmizí půl peněženky, hotovost a pak najednou dokážete mluvit. Neslyší ani slovo, nechám ho být. Tak nic. Portrét, fotku. Jo, takhle. Jo, to by ty vole mohlo projít. Má to v piči, ty vole. Tak tady zprávu, ne. Kuličku ne. ID mařky. Vůbec, ten to má úplně v prdeli. Vyplašit holuby, no, ničím. Počkej, ještě tady. Pročeknu. Do parku. Ten park je tady to, takhle uprostřed. Neraďte mi, nějak na to přijde, no. Hodit kuličku do okna, no. Ale do jakého okna? U bezděláka se dá jít ještě vlevo, hovno. Kaž. A jo, to je takhle rozsáhlý, ty vole, fakt jo, já jsem nevěděl. Já jsem myslel, že to jako prostě máš vždycky jenom tu jednu část a nemůžeš dál. Jo. Jo, tohle jsem viděl někde na YouTube přímo tady tu, nebo fotku tady toho. Nic nepotřebuji. A tak můžeš... Nic nepotřebuji. Tak bych ještě dál do píče, nebo já nevím, vole. Úřadu, tam už jsme byli, to jdi do prdele. My tady asi musíme chvíli zevlit, až než se otevře úřad, nebo nevím, bude. Koš. Podchod. Co to bylo? Sakra! Co to bylo? Co pak nevíš, že je to nebezpečné? Házet tohle po lidech? Ani ne. Nic vám není, ne? Není, ale... No tak vidíte. Kdo ti dal ty petardy? To můj tačka. Vyměníme za kuličku. No vlastně mi je dal bráška. A vyplašíme mu holuby petardama. Nevíš, že jsem si je půjčila. Nechceš mi je radši dát? Jo. Nechci. Za kuličku. Dobře, a co takhle je za něco vyměnit? Vyměnit? A co mi dáte? Kuličku. Nevím, co třeba... Koupím ti žvýkačky. Žvejky? Žvejky nechci. To by muselo být něco lepšího. Zkusím na něco přijít, ale už to neházej dolů, dobře? Tak jo, chvíli tu počkám. Five head, jak píčá, sleduj. No a dívej, mám luxusní kuličku. Líbila by se ti krásná pestrá skleněnka? Jestli je fakt pěkná, tak jo. Je veliká a uprostřed je malá hvězda. A dej mi petardy. Tak jo, stejně mě ty petardy už nebaví. Nikdo sem nechodí. Pošlu je dolů v kyblíčku a vy tam dáte tu skleněnku, jo? Domluveno. Sám tě nepodělal. Pičo, dobře, já, vole. Když ta hra ti to pak řekne sama, mě to napadlo, aha, ne, tak. Je fakt pěkná, díky, ale teď musím běžet. Chci tak. Ukázat bráškovi. Teď musíme koupit zapalovač v trafice. Ahoj, logicky. Pane. Děkuji, vole. Sirky. Dobrý den, vezmu si jedny sirky. Je to všechno? Ano, díky. 2 koruny. Pičo, se postrala, ne? Jsou, vole, ze zlata? Ne, pardon. Tak, jdem vyplašit holuby.
Fight.cz, donate 50 Kč Infety, po několik sledování první donát, zavázal jsem se, že dám donate, alespoň takový menší, znáš to, studentský život a víc nemám, i když nemám moc času momentálně sledovat, tak alespoň svoje zavázání splním, díky moc za ty roky. Fight, děkuju za donate, kurva. A Nikas 44, hodně 4 měsíční lísa, pak asi po roce přestávky jsem zpět, vítej Nikasy a Fight, děkuju moc za donate, jsi moc hodnej. I při studentském životě, že mě hodíš donation. Děkuju moc. A, už stál. Biden. Co chcete? Nechte mě bejt. Vám taky pěkný den. Vy jste mi vtipnej. Pěknej byl, než mě probudila ta řacha. Co to vůbec bylo, sakra? Jenom petarda. Zase nějaký haranti, co? Seřezat je, by bylo málo. Musím si dát cigáro, nemáte? Ne, nekouřím. Tak to si moc nepokecáme. Ale tamhle je trafika, koupíte mi krapku. Co z toho budu mít? No asi nic, ale spravíte mi náladu. Musím si zapálit. No tak, nebuďte škrt. No, nebude se kouřit? Tak mě nechte bejt. Když zhodím kalhoty a můžeš, stačí. Já bych mu je koupil, mohl by potom nějak odlákat pozornost toho týpka. Mohl by pak bejt, jakoby... Mohl by pak být jakoby vstřícnej a jít odlákat tam toho cápka, nebo na úřadě nám pomoct. Já bych mu ty jambára klidně koupil, no. Může se nám pak hodit, pán. Dejte mi krabičku cigaret. Jakou značku? To je jedno, něco do 50 korun. Tady je máte. 45 korun. Ty pičo, to byly cíčka levný. Za 45, to by si moje máma dala jambáru. Tak co, brácho. Tady jsou ty cigarety. Výborně, dík. Zachránil jste mě. A dokonce parádní značka. Jste znalec. Máte to u mě. Jestli chcete nějakou službičku, tak poslouchám. Možná jindy. OK, najdeš mě tady. Tak, máme ho zandaný. Máme ho zandanýho. Možná bych tu hru uložil, ty vole. To by mě docela nasralo, kdyby jako něco. To je ještě old school. To nemá jako automatické ukládání. Co to je, vole? Tam už jsou nějaký savey asi daný. To nemá autosave, pochybuju. Tý jsou srdě parsávitu, chlape si fakt bude, s tebou se vždycky zasněju. Díky za tebe, chlape, děkuji ti bohost, tý jsou sra, děkuji i za savík. To autosave určitě nemá asi, no, to si myslím, že fakt ne. Tak. Fakt mám tam jebnou petardy dědovi. A proč bych to dělal do píči? To nemyslíš vážně. Teď jen nechci zapálit. To nemůžu takhle. Teď je nechci zapálit. Teď si získám trochu pozornosti. To je čurák. Jen si leďte, vy nevděčníci. A jo, on to neslyší do petardu. Ptáci. On to neslyší člověk do petardu. Člověk to tu krmí. Jak se máte? Ale jo... Jde to. Můžu teď s vámi mluvit? Klidně mluvte. Ale proč tak řvete? Vy mě slyšíte? Myslím, dobře slyšíte? Dal jsem si naslouchadlo. Slyším jako za mlada, mladíku. Co mi vlastně chcete? Já nevím ani. Chodíte sem často? Jo. Vlastně každý den, když se vyčasí. Nemám nic na práci, tak co? Ale vás tu vidím prvně. Ano, jen si potřebuji něco ověřit v archivu. Tak to jste na správném místě. Můžu vám poradit. Dělal jsem tam celých 30 let jako hlídač, víte? Teď je tam můj synovec. Vzal to po mně. Dobře. Možná byste mi přece jen mohl pomoci. Jenom mluvte. Víte, jak to chodí při vstupu do archivu? Aby ne, jen tak někdo se přes vrátnici nedostane. A to je právě i můj problém. No, můžu vás tam dostat. Jo. Ale nebude to zadarmo. Kolik byste chtěl? Ale prosím vás, kdo tady mluvil o penězích? Nechci peníze. Večer přijdou chlapi na karty, ale mně se nechce chodit po nákupech. Nohy už mi neslouží jako dřív. Doneste mi lahev červeného vína.
ale žádnej patok. Vemte dobrou značku. Něco seženu a pak se domluvíme. Moje řeč. Tak jdem za bezdomovcem pro nějakou lahev, nebo co? Bezdomovec, vole, nám koupí vínko a proč bychom si ho nekoupili sami, 18 nám snad bylo, ne? A bezdělák bude vědět o nějakým kvalitním čuču. Nějaký sklep majster, vole, archivní. Jen do šopíku, nebo zase v trafice, Mařka má i vínko. Já myslel, že bude chtít hudbu, ty vole. Máš víno, paní, ty vole? Jo, má. Vidím, že tu máte i krabicové víno. Máte taky nějaké v lahvi? Ne, jenom to, co tu vidíte. Dobrá, vezmu si třeba tohle červené. 28 korun. Díky. Tak to asi nebude moc nadšenej, ty vole, zahradní svíc. Stolní víno. Ty vole, to se zpostal, pičo, to nám nedá nic. My to přelijem do lahve. Kámo, my to přelijem do lahve, to je poděl. Všiml jsem si těch lahví od vína na parapetu. Jo, kdyby tak byly plný. Jedna by se mi hodila. Chceš od somráka prázdnou lahev? Hned jsem věděl, že s tebou bude sranda. Dám ti za ty cigára. Vezmi si, jakou chceš. Tak nějakou kvalitní, prosím. To je podělávač. To je podělávač. Opatrně víno přeliju do lahve. Mňam. To nemohl zajít někam, ale musíš šetřit peníze, no. Tak to bez tak chodí. A pak si doma pošušňáváte na luxusním vínečku za 3 kilečka, víš co? A přitom si dáváš prostě hradní svíci úplně do pohody. A jsi nejvíc spokojený, protože to nepoznáš, protože víš, jak nevíš vůbec. A máš pocit, že si úplně pochutnáváš na luxusním vínečku. Prostě placebo. Fajce ze donatel 50 korun, tak ještě jeden, bohužel zase menší. Když si vzpomenu na šláčku na burkina, tak musím říct, že jak si klidovější, tak i mě, jak jsem starší, je to příjemnější. Jestli by se plní, tak ještě aspoň trochu. Hochu, fajte, děkuju moc, že i při studentským jako životu mě hodíš prostě stovku, děkuju moc. Pán se s náma zase nebude bavit. Mám pro vás slíbené víno. Kvalitní značka, přesně jak jste chtěl. No jo, vypadá to dobře. Dobrá značka. Nešetřil jsem na vás. Kde to vzal tak ten bezděl? Teď je asi čas na můj čas domluvit, co? Tady, vemte si tohle. Je to moje stará průkazka zaměstnance. Ukažte ji synovci ve vrátnici. On už bude vědět. To je všechno? Všechno. Tak díky. Nešetřil jsem na vás, jenom jsem koupil ten největší žebrotu tady v trafice a přelal jsem to do lahve od bezdomovce, do který možná chtal. Ale jinak je to všechno v pořádku. Tak co, už se mnou budeš bavit. Člověče, vy mi nedáte pokoj. Jenom klid. Mám vám dát tohle, že už budete vědět. Ukažte. Aha, tak to je jiná. No tak dobře, poslouchejte mě. Jděte si kam chcete, ale jestli uděláte nějaký malér, tak já jsem vás v životě neviděl. Je to jasný? Perfektně. Pracovna slečny Kánské je v suterénu, dveře 24. A doufám, že tam nebudete celý den. Ne, neboj. Suterén. Pičo, vole, paternoster. Potrubní pošta archivu. Vyhledá a doručí cokoliv archivu podle zadaného kódu. Ten kód budeme potřebovat. Optická čtečka ID kart zaměstnanců. My máme ID kartu.
Dívím se, že se sem nedostal ten týpek, že našel tu kartu. Víš, že je tady 150, moc jsem tomu nedal šanci, a tohle je OP kamerska, díky, že nás bavíš. Tyhle náhodou, mám rád, když dobrodružou, jsem měl takovou chuť. Děkuju moc, že vůbec za donate, jste moc hodný, děkuju za příspěvky, Joši. A za nový sabík, už nás bude skoro 1700, to je o dost epic. Jako ještě ne, ale víš, jak to je. Tak, PC, Felix, heslo. Pust ten stroj. A vložte kon... to bude něco jiného. Kocour Felix, Barbořin Miláček. Je naopak. Ta kočka je naopak. Felix. Felix. Xil. Lev. Projdu si e-maily. Nikdy jsem to nehrál. Tenhle vypadá zajímavě. Úřad památkové péče, odesilatel Petr Nedole. Asi kontakt, který Barboře posílal formulář zprávy. Vytisknu si to. Wow. Hustě. Musíš obcházet celý. Kubo, děkuji za včerejší příspěvek. Kopie zprávy, kterou připravila Barbora. Taky přišti, ne? Kopie zprávy, kterou připravila Barbora. Piči. Ještě něco. Potřebovali bychom ještě heslo do toho archivu. Tady. Jerzy si, děkuji za sub, vítám. Zásuvky pro ukládání dokumentů a spisů. Zabralo by věčnost něco v nich najít. Tak jenom ten kód potřebujeme, vole. To bude mít tady někde schovaný ještě. Spisy. Hele, poslal smrti. To mi něco připomíná. To je od stejných vývojářů. Za mou kamerou je posel smrti Gaveska, jakože vidět. Jako kniha, jako ty pičo, zase mi to nejde. To nevidíte, já vím. To je tady jenom, já nemůžu posunout webku, aby se vám vyplo zase. Záznamy ročníků 1983, 1984 a 1985. Nic, co by mě teď zajímalo. Tam bude klíč potřeba, hoši. Šuplík je zamčený. Kocour Felix, Barbořin Miláček. Klíč. Blok na poznámky. Stránky jsou prázdné. Tušku mám. To nedáš asi tuškou, ne? Neořezanou tuškou to nepůjde. Jo, chápu. Radek daroval 2 sabíky, děkuju Radku. Děkuju moc, kde tady máš ořezávátko? Nůž nebo něčím na chodbu. Musíme jít podle mě do jiné místnosti potom se podívat. Na ten blok nejde, musíme ořezat tušku. Tady vzadu nic, tady taky nic, máme se ven ještě. Automat na pití, nemám teď žízeň. Vám se ještě kam nás to zaveze. Zpátky do haly. To ptáme se ho ještě na se tu porozhlédnu. Tak ne. Sorry. Hele, já se můžu dát jako ID kartu, podle mě. Ale heslo nevíme. Neznám potřebný kód. Čili tady máš ořezávátko nebo nůž, ty vole, tamhle do té koupelny nejde jít. Květina. Rozbít to, budeš mít střep. Potřebovala by zalít. No.
Tak se to rozbije, bude víc střep a okrouhá si vole tušku, to asi jo. Ještě ten stůl, no. Tak jsem si tam něčeho nevšiml. Tady jsou prostě nějaký pičoviny. Sirky, vole, tady zapálím, ne? Pod květináčem, on se nedívá pod tu květinu, jako... Ještě zkusím. Potřebovala by zalít. Vodu do automatu. Proč bych ho zalejval? To je pičovina. Koši, ořezko. Tady nešlo jít. Na té kartě nic není, ne? Jedna, dva, dva, čtyři. A kde jsi na to přišla? O tom jakoby nic já nevím, o jedna, dva, dva, čtyři, chápeš? Takže jako nechci si brát jako radu, od který jakoby nevím, musím na to nějak přijít, protože žádnej takový kód si nepamatuju. Můj mobilní telefon. Skřínka pod šuplíkem. To jsem neskusil, co? Jsem zkusil tu zamčenou, ta dole nešla, myslím. Blok na poznámky. Stránky jsou prázdné. Diskety ne. Tady ta skřínka ne. Kabát, pičo! Nic v něm není, kapsy jsou prázdné. Pizdat. Soška nejde použít. Tyba, tady už nic není snad. Na chodbu. Papíry, tady nic, v koši nic. Skříň pod šuplíkem. Koš taky nejde. By zoranžovilo nahoře. Já ani nemůžu do té místnosti. Já nemůžu nahoru. Hele, teď třeba už budeme moc nahoru. Jo, kupujeme se, třeba budeme moc nahoru. Předtím jsme nemohli ještě. Ještě se... Ještě ne. Hm. No, ten květináč nechce nic dělat, ty vole. Ale jako furt tam je ta květina, furt nás buzeruje ta květina, to jako jo. Potřebovala by zalít. Kalendář nic. Skříni nic. Zásuvka nic. Dveře na chodbu, tady nic, nic. Nic, židle nic, koš nic. K automatu nechce jít, protože nemá žízeň, vole. Nejde, pravý myšítko taky nejde, to se ti musí prostě zoranžovat. Jediný co tady je chodba a pochcaná květina. Potřebovala by zalít. A s tuškou s předmětama na stole nejde, protože... Neořezanou tuškou to nepůjde. Kompl už taky nemůžu, myslím jen tak jako... Tady doprava nemůžu jít, do té koupelny, nebo co to je za pičovinu. Na to přijdem, počkejte už. Mám prostě plná krabička běžných zápalek. Co identifikační karta, to vím. A tady taky nechci jít. Ještě se tu porozhlédnu. Dolů. Jako tady za stůl. Ty piče, to mě má rozčiluje. Na stole ořezávátko není. Sirkou to asi neotevřeme. Na chodbě nejde jít nikam.
Ale kytka tady furt je, tamhle je umyvadlo, ale já prostě k tomu umyvadlu nemůžu. Pod květináčem byl malý klíček. Kocou bylo točený, protože to bylo heslo naopak. Já jsem fakt klikl pravou na tu kytku, já jsem klikal levou celou dobu. Tam jsou jakoby dva dialogy, jakoby chápu. Razítko. Upískni to razítko sem. Piče, tak čemu mi je razítko, to si děláš piču ze mě, ne? Kocour Felix, Barbořin Miláček. Ještě pravým zkusím, jo no. Tam jsou dvě jakoby možnosti, já jsem kus... Ořezávátko na tušky. Tam jsou jakoby, jo no. Jsem pochopil až teď, že jsou jakoby dvě interakce, levý a pravý, já myslel, že to je jakoby jedno. Text se teď dá celkem dobře přečíst. Tam bylo nějaká čísla. Tam byl otisk. Čísla, no, luxus, takže to máme ten stroj. Didlidu hodil 3měsíční sub, v dnešním donatu musím přidat i sub za tu zábavu, co nám poskytuješ, si to zasloužíš. Didlidu, děkuju moc. Děkuju. Didlidu hodil 3měsíční sub, v dnešním donatu musím přidat i sub za tu zábavu, co nám poskytuješ, si to zasloužíš. Didlidu, disk 3 měsíce v kuse, v dnešním donatu musím přidat i sub za tu zábavu, co nám poskytuješ, si to zasloužíš. Didlidu, disk 3 měsíce v kuse, v dnešním donatu musím přidat i sub za tu zábavu, co nám poskytuješ, si to zasloužíš. Didlidu hodil 3měsíční sub, v dnešním donatu musím přidat i sub za tu zábavu, co nám poskytuješ, si to zasloužíš. Děkuju, Didlidu, děkuju. Razítku dokumenty. Kerry? Jo, to máme razítko, to je v pohodě. A teď jdem pro ty dokumenty první. K tomu potřebujeme to heslo. To je... číslo? T3-74-22. To snad si budeš pamatovat sám, ne? Ty, co jsem vytiskl, jasný. Mám se ty, pro Kerry jdeme. Tohle doufám, že si pamatuje on, vole. Neznám potřebný kód. Znáš ty debile? Něco je špatně. Proč jsi to nestihl, ty demo verze? Dělej. Trvalo několik minut, než přišla zásilka z archivu. Nevěděl jsem, co si Barbora pod svým kódem do archivu uložila. O to bylo čekání delší, zdálo se to jako věčnost. Možná tohle hledal Barbořin vrah. Originální dokument projektu Nibiru 1943. Tak hustě, stráme do piče. Už máš žízeň? Top Gear 7 do 150 na zarchlape, jaká old school hra, celkom zaujímavé, dost luxus, Top Gear, zdravím tě, for the horde. Ševedinhu hodil 3měsíční resub. Zdarec hošení, co to je za kameskou, připomíná mi to mé mladistvé chvilky s Poldou a Becherovým snem. Děkuju, chvilky s Poldou, děkuju. Nibiru, kódové jméno Nibiru. Založeno 15. března 1936, sekce aplikace nových technologií zbraňové systémy. Protože to se možná dělo, kámo, tyhle věci. Dislokace Konstein Nordhausen. Zapovědný důstojník výzkumu G. Malmström. Zástupce vědeckého důstojníka D. Raumhardt. Další vědecký personál 7 mužů. Vojenský personál 12 mužů. Zaměření projektu. Výzkum možnosti eventuálních kontaktů mimozemských entit s dávnými civilizacemi Sumerů a Májů. Kámo, to se dělo, kámo, takovýhle dokumenty, kde jsou. Rozbory a využití nově získaných kovů a dalších materiálů z archeologických nalezišť Mexika a jejich využití pro technologicky nové zbraně. Bez tak jsme, kámo, našli takovýhle dokumenty a našli jsme nějaký kovy a věci, ze kterých jdou vyrábět úplně psycha hochu a je to někde schovaný tajný věci. Kódové jméno založeno 15. března 1936. Sekce aplikace nových technologií zbraňové systémy. Dislokace Konstein Nordhausen.
zodpovědný důstojník výzkumu G. Melstrom, zástupce vědeckého důstojníka D. Raumhardt. Další tady aspoň 1000 lidí nebo všichni do píče. Vojenský personál 12 mužů. Zaměření projektu. Výzkumu možnosti eventuálních kontaktů mimozemských entit s dávnými civilizacemi Sumerů a Májů. Rozbory a využití nově získaných kovů a dalších materiálů z archeologických nalezišť Mexika a jejich využití pro technologicky nové zbraně. Profesor měl pravdu. Němci byli dál, než kdo mohl vědět. Nejde otočit stránec. A rychle do píče o chutířka. Máme všechno, ne? Zavolej mu. Můj mobilní telefon. Vrať mu tu kartu, pičo, tu dědovu. Bo už ju nemáme, si ju nechal tam ten. Ten pryč. Pepe Šreku, nespoileruj, jo? Já vím, že se jakoby... Co ten automat, tam není nic, jen tak přece. Jo, asi byl. Ale jako, teď musíme na úřad vlastně ještě. Nevím proč. Něco říkal. Že tam něco musíme zařídit. Jo, my potřebujeme dostat povolení. Máme to razítko. Konečně. Polední pauza skončila a je otevřeno. Potřebujeme povolení, no. Tak to bude ještě prdel, ty vole. Řekni, že má dobrý kozy a bude to dobrý. Vojde love, ty vole. To bude nasraná jak píča. Filipe 89, děkuji za 7 měsíční výsa. Pak Carlos Ole hodil sabík. Carlos, děkuji moc. Vítej v subchatu, šéfe. To bude příjemná. Dobrý den. Dobrý den, pane. Co si přejete? Jmenuji se Martin Holland, jsem členem Mezinárodní archeologické společnosti. Potřebuji potvrdit povolení pro vstup na místo historického nálezu. O jaký nález se jedná? V jaké lokalitě? Písek ve vaší vagíně. Nic vám říct nemůžu. To jsou mi tajnosti. Dobře, vyplníte mi dva formuláře a já vaši žádost zařadím do pošty. Ale víte, já bych to potřeboval ještě dnes. Nemůžu čekat do zítřka. A nešlo by s tím něco udělat? Lituji. Žádostí je hodně a musíme dodržovat pořadník. A kdy tedy bude moje žádost vyřízena? Nejdříve zítra, spíš pozítří. Nemůžu tak dlouho čekat. Chápu, ale jinak to nejde. Takže chcete ty formuláře? Ne, díky, zastavím se později. Jak myslíte? Hele, co mám? Hafolové, čuchni, tohle, kabelky, botičky, řasenky, ne, kadeřnice, make-upy, mrdy, takhle. Musíme tady najít nějaký tajný její nahý fotky, řekneme, že je dáme na Facebook, jinak, víš jak. Řekne mi, že prostě nám musí... Pičo, vole, to je to tam, vole, důvodnou do kanclu a s tím. Do té kanceláře nemůžete, pane! Pan ředitel je dnes zaneprázdněn a nepřeje si být rušen. Jistě, promiňte. Nepustí mě dovnitř. Musíme tu pizduchu odlákat nějak, ty vole. Musíme tu pizduchu nějak odlákat. Půjdeme pro bezdomovce a ti tam nachčí je před barák nebo něco. Uvidíme, zeptáme se bezdomovce. Jsme koupili týga. Brácho, běž tam zahrát nějakou pecku, vole. Nic od něj nepotřebuji. Píče. Koupíme jí taky vínko a nalejím ho do lahve. Lahvě je tady dost, dívej. Ještě koupíme jeden krabičák. Dívej, nebo bombošku. Nic nepotřebuji. Tak si špičus. Třeba to děcko mi zase dá něco. Na konci podchodu jsou jen popelnice a odpad. Ztráta času. Tady mají, vidíte, ten posel smrti, to červeno-černý, takhle. To je jakoby ta hra. Tam ani nejde jít. Že by ten děda třeba něco ještě věděl? Třeba to jeho vnučka taky, ty vole, nebo někdo. Třeba to tady má takhle rozendaný. Hm.
Co ty šlapce dát, ty vole? Dám jí prostě ty papíry, vole, dívej, píčo. Bo jí ukážeme, že jde o UFO hochu. Ona řekla, že jsou to tajnosti, třeba o tebe zajímat. My musíme do ní dělat trošku. Pěkná mladá žena. Nástěnka. Různé stránky z novin a časopisů. Odsud je nepřečtu. To by byl blíž, ne, ty píčo. Svém lupu nebo... Pěkná mladá žena. Hele. Vizitka. Můžu si vzít vaši vizitku? Ale ovšem, klidně si ji vezměte. Díky. Zavoláme tý couře. Přejete si? Mluvili jsme o tom povolení pro vstup, západní Čechy. Aha, ano, vzpomínám si. Jdete si pro ty formuláře, že? Víte, potřebuji to vyřídit opravdu rychle a nemůžu čekat do zítřka. Nemohl bych prostě vejít do té kanceláře vedle a dostat jedno razítko? Už jsem vám řekla, že musíme dodržovat pořad... Já tě dodržím. Navíc pan ředitel dnes nemá čas. A výjimky neděláme, pane. Žádné výjimky, rozumím. Musím se vrátit k práci. Potřebujete ještě něco? Ne, díky. Zatím nashledanou. Nashledanou. Sej hačnu asi. Křeslo pro hosty. Nechci teď sedět. Máme její? Vizitka a telefon sekretářky na úřadu. Zavoláme jí zvenku, řekne mi, že je píča. Nebo něco. Zkusíme říct bezdomovcovi, ať zavolá jí v nějakej prank call. Nebo něco ukážu. Můj mobilní telefon. Počkej. Hele. Potřeboval bych jednu informaci. Neznáte mladou ženu, která dělá v budově tady za vámi? Asi 25, štíhlá, blond vlasy. Jo, asi vím, kterou myslíš. Co s ní? Jakým autem jezdí do práce? No, že jste to vy. Za ty cigára, co bych neřekl. Zavoláme jí. Má stříbrný Mercedes. A ona půjde do Staví píče. Vždycky tady za rohem. A značka? Nejsem soukromý. Zavolá, očko. Že blbě stojí, ona vyběhne ven a my vlítneme do kanceláře. Stříbrný Mercedes, to mi stačí, díky. Tak zdar. A bacha, ať nedostaneš do huby. To auto má nejspíš od toho křena, co tu na ní občas čekává. Naschle. Dám si pozor, nechci si domlouvat rande. My ji nepotřebujeme mít k tomu autu, nebo jo, Mercedes ho potřebujeme. Zavoláme, že tam stojí jak píča, ona vyběhne ven a my běhneme do toho kanclu. Pan Holan by si mohl trošku pospíšit vždycky, když jde, vole. To si asi nepořídila ze svého platu. Cůra. Můj mobilní telefon. Já vím, že máš mobilní telefon. Můžeš jí zavolat? Můj mobilní telefon. Ano, my víme, že máš telefon, jsi dost dobrý. Můj mobilní telefon. Ne, můj, vole. Značka je 1A7-15-37. No, tak teď už můžeš volat? Můj mobilní telefon. Jo. Už bude volat. Aha, na to musí jít asi tam, kde je signál. Stojíš jak píča, běž ven. Dobrý den. Úřad památkové péče, co si přejete? Dobrý den, slečno. Tady pražské vodovody a kanalizace. Máme tu menší problém. Třeba nám můžete pomoci. Jak vzali to číslo? Voláte na sekretariát ředitele. V čem je problém? Musíme do jednoho kanálu u vaší budovy a parkuje na něm auto. Na centrále mi dali tohle číslo. Nevíte, komu to auto patří? Je to Ačko. Teda jako Mercedes, myslím. Mercedes? To bude nejspíš můj vůz. Jaká je poznávací značka? 1A7-15-37. Ježíš, to je moje auto. To je mi náhoda, co říkáte? Jsi ho vymrdala? Doufám, že je v pořádku. Mám ho jen pár měsíců. Žádné strachy, slečinko, ani jsme ho neškrábli. Ale můžete si ho jít přeparkovat? Nemůžu teď z kanceláře. Musí to být teď hned? Hned, slečno. Máme toho hodně a odtah by se mohl pěkně protáhnout. Odtah? Dobře, za chvíli jsem dole, dejte mi minutku. Chvilku ještě počkáme, ale nezdržujte nás ani sebe. Nezdržím, jdu hned dolů. Díky, že jste nejdřív zavolal. A nemáte za co, naschle, slečno.
A dělej, ona půjde do piče. No, dělej, sukínka už jde, co urad. Dělej! Pičo, nečumí na prdel, aby ještě pičo! To je kus kokota. A jo, mě utekla míš do piče někam. Dobrý den. Promiňte, ale kdo vás sem pustil? Dnes nemám čas na osobní schůzku, pane... Holan. Martin Holan. Omlouvám se za vyrušení, ale bylo otevřeno, tak jsem vstoupil. Co pak vás moje sekretářka nechala jen tak vejít? Jo. Jasně jsem řekl, že nechci být rušen. No, v kanceláři vedle nikdo nebyl. Opravdu? To je mi pořádek, ale to si vyřídím později. Ale když už jste tady, pojďme k věci. Proč jste za mnou přišel? Pracuji pro Mezinárodní archeologickou společnost a potřebuji potvrdit povolení ke vstupu do lokality nálezu německé štoly z konce války v západních Čechách. Zprávu o nálezu mám. Já miluji detail. Ano, něco už se ke mně taky doneslo. Řekněte mi o tom více. Obávám se, že vás zklamu. Já vím také jenom to, co je ve zprávě. Víte, dělám druhou světovou válku už dlouho. Hodně mě to období zajímá a Petr chtěl, aby se přijel podívat. Podrobnosti se dozvím až na místě. Petr Nedole? Jo, znáte ho? Chodili jsme spolu do školy. Pamatuji si dokonce z fakulty pár pořádných mejdanů. Proč? Víte, jedu za strýcem do Francie. Petr volal nečekaně a slíbil jsem mu, že se tam stavím, než odjedu. Proč nepřijel on? Chápu. Jen nevím, jestli vám to povolení k něčemu bude. Jak to myslíte? Včera volali, mají strach, že by štola mohla být zaminovaná. Žádali jsme o vojáky a pyrotechniky, aby to tam ohlídali. Pyrotechnici to tam omrknou. O důvod víc být tam včas. Sám víte, co dokáží lidé mimo náš obor napáchat, než se k nálezu dostaneme. Máte pravdu, každopádně povolení vám potvrdím. Jen mi slibte, že mne pak budete informovat, až tam skončíte. Šéf. Mám vždycky ujede myš někam do piče do vesmíru. Jo, a pozdravujte Petra. Rád vyřídím. Díky. Kde mám zas tu myš do piči? Vypůjčil jsem si auto a namířil si to rovnou k lokalitě, kde štolu objevili. Cestou se mi honila hlavou spousta myšlenek. Než jsem se jimi probral, silueta lesa se pomalu blížila na dohled. Hustý. Wow. Čau, patraj si. To je hustý. Tmuška. Čím jede merglem? To je fakt žal. Sorry, už vám nebudu valit. A kurva. Stát, co tady chcete? Civilisti tady nemají co dělat. Jsem z památkového úřadu a mám povolení pro vstup. Další archeolog? Neměli jste to tady už zapíchnout, než to tu naši prohlídnou? Ne tak úplně, ještě pár detailů. OK, počkejte tady, zavolám se majora. Pane, je tady muž, který žádá vstup do lokality. Pičo, to mě pošlejí do piče. Žádní civilisti sem nemají přístup. Říká, že má povolení. Ano, tak mi ho ukažte.